Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět, čar a kouzel a Harryho Pottera. Vítám vás u dalších vystřižených scén, na které se dneska podíváme, a dnes jsou to vystřižené scény z dílu Harry Potter a Relikvie smrti část první. To znamená, že Relikvie smrti si rozdělíme tak, jako byly rozděleny ty filmy. Na dvě části byl ten film rozdělený, aby se tak nějak dostalo na všechno důležité. Takže i proto budeme mít vlastně z Relikví smrti dvě videa s vystříženýma scénama. A na první z nich se podíváme teď. Já musím říct, že filmové zpracování Relikví smrti beru tak nějak jakože... Tak nějak napůl si myslím, že se povedlo, ale myslím si, že jako celkově je povedené. Bohužel některé věci, které tam jsou udělané, podle mě nejsou udělané moc dobře. A potom matou lidi, že prostě některé ty souvislosti... Zase to souvisí s tím, že ten předchozí, tedy šestý filmový díl, spoustu věcí důležitých vynechal a soustředil se daleko spíš na romanci mezi Harrym a Ginny a celkově na vztahy v Bradavicích, jako z nějakého důvodu to považovali za důležitější než hledání vitálu. Takže se zvědaví, co přesně nám vystříhali tady z tohoto dílu a jestli by to ještě pomohlo dokreslit informace a atmosféru a všechno. Uvidíme, máme tady asi 11 minut scén, tak jsem zvědavý. Tak tohle je ještě před vlastně svatbou určitě. What this? Death of the Order. So many on the run. Keeps them connected with the rest of us. Now they're not alone. Come on, Dad. Mom's got dinner ready. OK. No, tam bylo možná naznačené to, že pak v budoucnu vlastně byla taková ta rádiová spojení, nebo které vysílání vlastně, které dělali Fred s Georgem. I have lived in this house for 20 years. And now in a single night I'm expected to leave. They'll torture you. Na pochybách v knižce byl daleko spíš Vernon. Že mají odjet, nemají odjet. Do you think I don't know what they're capable of? You didn't just lose a mother that night in Godric's Hollow, you know. I lost a sister. Tohle to v knižce nezazní, ale oni tam byli mezi Petunii a Harrym takové pohledy, že to vlastně bylo tak, že možná něco takového si skutečně třeba myslela, jo, ale myslím si, že v knižce taková to věta teda určitě nezazněla. This isn't just goodbye, boy, is it? This is farewell. I don't understand. Isn't he coming with us? Who? Harry. Absolutely not. Why? Why? Well, because he doesn't want to, do you, boy? Absolutely not. No. Besides, I'm just a waste of space, isn't that right, Vernon? Come on, Dudley, we're off. Jo, tady vlastně v této scéně v knížce se odhalí, že on mu tam Dudley dokonce, je tam, že Harry jde v noci z pokoje a šlápne na pohárek a talířek. Myslí si, že to byla od Dudleyho past, ale vlastně on tak nějak Dudley díky tomu, že ho Harry zachránil před Moskomory a tak dále, tak prostě se začal trošku měnit a dopadlo to tak, že Harry ho vlastně svým způsobem začal mít rád a ono tam je i pak popsané na Pottermore, že pak jako udržují spolu nějaký styk i v budoucnu, aby prostě nebyli jako, že jo, že byli ve výsledku v uvozovkách přátelé nakonec. I don't think you're a waste of space. Thanks. See you, Big D. Tuhle scénu tam klidně mohli nechat. Já už jsem ji viděl tuhle tu jako jednu z mála, ale myslím si, že tahle je třeba škoda, že tam nebyla. Protože vlastně to, že Harry 7 let vlastně, co v těch knížkách je popsaný, má prostě s Dudleym pořád neustále nějaký problém. Vlastně v šestce už, on si vlastně v šestce té jeho změny chování tak úplně nevšimne, protože on je v tom domě nejkratší dobu o prázdninách, vlastně celkově mám pocit.
O moment. Co je tohle za scénu? Jo, to je asi jak přišli ke Grangerovým. Protože ona, Hermiona, vlastně poslala své rodiče, jakoby očarovala je, aby si mysleli, že nemají žádnou dceru a že chtěli odjet vždy do Austrálie. A mělo to vypadat tak, že ona odjela s rodiči, protože většina dětí z mudlovských rodin takhle prchala. Tak tohle je dobrá scéna. Tohle tak bylo hezky dokreslené, že tohle ona jak kdyby jenom říkala v knížce, ve filmu to tam takhle nebylo. Tak teď už jsme na ministerstvu, kde se Harry teda samozřejmě dal do kůže Rancorna. Ron, it's me. Harry. Jinak, by the way, taková věc, já jsem, možná už jsem nějaké takové video o tom dělal, protože už jsem to měl v plánu, ale je to tak, že samotného mě to v jednu dobu zaskočilo a přemýšlel jsem nad tím. Mnoholičný laktvar vám změní hlas na hlas toho, za koho se vydáváte. Ve filmech to tak není a proto spousta lidí nějak úplně nechápala, jak to mohlo vycházet. With Umbridge. I understand we can't be, but I can't be a part. Jo, tahle scéna tam asi nebyla, protože oni se potkají vlastně s panem Weasleym přímo. A Harry v kůži Rancorna mu ve knížce řekne, aby si dával pan Weasley pozor. Try to have faith. If there's anything that Molly and I can do to help. Don't tell me. It's raining in Yaxley's office again. Tell him to try an umbrella. Arthur. You know you're being tracked, don't you? Is that a threat? No, it's a fact. They're watching you. Přesně tak, jak jsem říkal, no. Tak, co tam dali dál? Ah, tak to je scéna už z lesa. Po návratu z ministerstva. Well, Dumbledore had a theory that the Horcruxes wouldn't be made out of random objects. Tohle tam vystřihnou. We know of three so far. Oni vynechají v minulém díle všechny informace o Vitálech. Teď tam dají scénu, kde aspoň trošičku se dokresluje tahle ta logika a oni ji vystřihnou. The diary, which obviously belonged to Tom himself, and then this, which again, according to Dumbledore, belonged to Tom's mother. Jo, prostě oni to staví, proč to staví vystřihnou takhle důležitou věc? Thinking it's a piece no, of... don't say it. It's taboo, you know whose name. That's how they track people now. How do you know that? I've heard some bloke at the ministry talking about it. Tea? Jo, toto tam taky podle mě vůbec nezazní, že prostě to jméno je tabu, že ho nesmí vyslovit a na základě toho se vlastně pak prozradí, jakoby, v knížce, že jo. I know. I felt that too. It ticking or something. Like it's got a heart. Like it's alive. I hate it. It's like he's here with us. That's why we're gonna kill it. Tohle je strašná škoda. Tahle scéna tam měla zůstat, jo. Tahle byla strašně dobrá a strašně důležitá, jo. Proč to tam nenechali? A tohle je zase scéna, kde asi jako se ukazuje, že Harry jak má tu vypůjčenou hůlku, že mu nefunguje tak dobře, jak by si přál, si myslím. Nebo? Oops.
To je hodně zvláštní teda. Čekal jsem u té scény na začátku něco trošku jiného. Nějak jsem neúplně dobře pochopil její pointu. Nejsem super jistý, kam přesně měla být zařazená taky v tom. What the fuck? Jo, to je tam asi naznačené, že Ron vlastně strašně dlouhou dobu se snažil najít to vysílání, že on vlastně jak se vrátil k ním, tak on se snažil najít to vysílání Freda a George, tu potrovu hodinku a tak, protože oni měli vždycky tajné heslo a tím, že na konci prostě pak už neslyšel to poslední, tak museli jako to ono. Lean back a bit, get quite low. Flip the wrist. Oh, you really good at it. So what, kind of like that? To jsou scény, tyjo. Jako je to hezký, ale to jako chápu, že to vystříhali teda. Pěkná scéna, jako, jako myslím to, jak vypadá. A to je to zrcátko, jak tam zahlédne, aha, zahlédl na chvilku. Že si myslel, že viděl Brumbála, což vlastně viděl Brumbála, ale teda jenom jeho bratra. Je to všechno? Aha. Tyjo, tak za mě osobně tady ty scény byly docela zajímavé. Myslím si, že obecně pochopitelné, že jsou vystříhané. Za mě asi největší škoda, že byla vystřížená tady ta scéna s tím Dudleym. Tam si myslím, že mohli klidně tohle zachovat, aspoň třeba část. Jinak ty scény jsou celkem OK. Docela si myslím, že tahle byla důležitá, že tuhle tam měli nechat, vzhledem k tomu, kolik toho vynechali v předchozím díle, tak tahle tam podle mě měla být, jo. Zatím si stojím, že tahle tam být měla s tím Viteálem. A ještě co se mi dost líbilo, tak byla tahle ta scéna, která vlastně dokreslovala ten Hermionin odchod od rodičů a prostě to, co udělala. Tohle si myslím, že tam mohli nechat, že to tam jako, že jednak ta scéna byla asi fakt desetisekundová, ale OK. Máme za sebou další vystřížené scény, podle mě další velmi zajímavé vystřížené scény z velké části. Myslím si, že fakt část z nich byla důležitá, potom ten závěr, kde se Harry honil s Ronem v lese a Hermiona házela placáky, jak to celkem chápu, že tam jako nedali, hlavně skoro 4 minuty z tohohle videa to zabralo, takže celkem tomu rozumím, že to vystřihli, ale tyhle scény, co jsem zmiňoval, si myslím, že si prostor ve filmu trošku víc zasloužili, teda škoda, že tam nebyli. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme se zase podívali na vystřížené scény, líbilo a pokud jo, tak samozřejmě dejte like, případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete vidět vlastně už příští poslední díl s vystřiženýma scénama. Pokud ano, tak za to budu samozřejmě rád a hlavně budu rád, když se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo vlastně jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.